V sobotu 16. března se na farmě Lička v Sedlnicích uskutečnila přednáška věnovaná jarnímu řezu ovocných stromů. Blíže o této akci se rozpovídala farmářka Hana Prokl-Ličková. Tato akce je určena pro širokou veřejnost a je to vlastně ukázka řezu ovocných stromů, jak u nás ve firmě řežeme stromy a doporučení, jak byste si mohli doma na zahrádce svoje stromy ořezat, zmladit, aby vám nesly ovoce. Nesmí tu být žádná větev. Proč? Je to jednoduché. Protože já potřebuju, aby pod tou korunkou bylo místo. Takže všechno, co je níže, ostříhat, vyčistit. Jo? Někdo má rád vysokokmeny, aby se pod tím mohly pást ovce, takže ty ovce mu to vyžerou sami, to nemusí stříhat. Jo? Někdo má rád nízké tvary, dobře začne níž, ale pořád musí tam mít to vyčištěné ten kmínek. Pak je první patro. První patro, v našem případě dejme tomu 4 větve. Vždycky na tom stromu nechte nějaké drobné, krátké větvičky. Nechte je tam. Toto je základ úrody na příští rok. Když to vymydlíte celé, tak tam příští rok nic nebudete mít. Jsme teďka v sadu v Sedlnicích, kde máme rozmanitost druhů ovocných, takže můžeme ukázat na různých ovocných druzích, jako jak se který strom stříhá. Ať jsou to meruňky, třešně, jabloně, hrušně. Necelá 30 návštěvníků bedlivě poslouchala rady zkušeného farmáře pana Miroslava Ličky. Mnozí si dělali poznámky do notýsku, jiní využili moderní technologie telefonu. Tato větev je sice perfektní až na to, že směřuje směrem dolů, jo? Tak já ji nechci. I když má plno květů, tak prostě špatně. Je tady nějaký drobný obrost, to tam může zůstat, to není problém, jo? To je právě dobře, ale je tu díra. A ta díra, to okno je tam schválně. To je tam proto, aby bylo dostatečným způsobem osluněné spodní patro. To je důležité. Protože když vy osluníte spodní patro, tak ta plodnost nepůjde nahoru do vrchu jenom, ale těch 35 až 45% zůstane tady dole a vy se nemusíte potom s těma žebříkama smykat nahoru. Tady tuhle ukázku řezu máme už po druhé. Poprvé byla loni, to jsme dělali v Rychalticích, protože tam máme taky sady, ale to poprvé teda v Sedlnicích. Letos je hlavně odlišná v tom, že přišlo jaro brzo, že vlastně byla nejteplejší zima za posledních 60 let, takže ty stromy už teď jsou napučené a jestli můžete vidět, tak my jsme je ošetřili bílou barvou, aby jsme oddálili co nejvíce kvetení, což nám ale ta příroda v tom moc nepomáhá tím, že je takové teplo. Čím je slabší ta větev na tom stromu, tím lepší. Nenechávejte si hrubé větve. Hrubé větve si nechte jenom u toho spodního patra. Rovná dole. Rovnou si nechám, dole vyhazuju. Pokud možno stříhat všechno na větevní kroužek. To znamená, že jak má ten kmen, jo, tak to stříhám těsně u toho kmene. Nenechávejte tomu pahýly. Jsou ale výjimky. Jsou odrůdy, které špatně vyhazují větve. Tak tam je to na místě, abyste udělali čipek. Pevně věříme, že přednáška byla pro přítomné návštěvníky přínosem a domů si odnesli spoustu užitečných rad, které na svých zahrádkách využijí. Jsem ráda, že se dostavilo tolik návštěvníků a zájemců, kteří se zajímají o ten řez a o svou zahrádku.